Všechny, tady Dimodru.cz a vítám vás u dalšího videjka. A dneska jsme u... Moment, já to slyším. U nějaký, teďka nevím, 5. epizody Road to Gold. A hraju duo, nějaký týpek mi napsal, jestli s ním půjdu. A je teďka v promotionu do Silveru. Nebo má 16 plus. Tak, mám furt těch 96 LPček, teďka jsem uploadnul toho Dariuse a hned jsem, já jsem nechtěl už snad dneska vůbec jít ranket, ale on mi napsal a moment, můžeme se mu kouknout na profil, tady. Má 100 LPček v bronze jedničce, takže doufám, že bude dobrý, no. Tyjo, takový her za Dianu, 81. Čekej. Kde? Tady. Půjdeš Dianu. Dobré, já mám jestli natáčím. Tak, celkem... Prý spíš Brenda, za toho má odehraný nějaký taky hry 19D. Já vůbec netuším, koho bych si měl vzít, ale celkem bych potřeboval win, protože když mám těch 96 LPček, tak fakt bych se rád dostal do toho promotionu. To se můžeme mrknout na Match History. Tady Victory, Brand Ranked Game, no zase tak moc to nedává. Victory, Brand Ranked Game. 4členná česká kapela Ile a čtvrtá dnešní novinka holka ve tvý skříni. Co se týká kapely, tak v popředí můžeme registrovat Olgu Koníkovou, která se narodila v Ústí nad Labem a už několik let žije v Praze. Dokonce v roce 2005 se přidala k původně českolipské hudební skupině. Tyjo, tak to teda hledá dlouho jako prase. No a tak postupem času, jak to bývá, tak si založila vlastní kapelu s Markem Svobodou, taky s Almelou a Petrem Odstrčilem a jejich mateřsko-dceřiné kapely je právě zmiňovaná Obří Boroskev anebo Fotolab. Teď jste mohli slyšet čtvrtou dnešní novinku a pokud i jim byste chtěli dát hlas, tak po 20. hodině na našem webu evropa2.cz se spouští hlasování a samozřejmě vašim preferencím, favoritům a těm nejlepším se meze nekladou. Co se týká dnešních novinek, tak to jsme uzavřeli. Fergie, Q-Type a Gunrock, první dnešní novinka. Capital Cities 2, třetí dnešní novinka Major Lazer, Bassy Signal a tak jo, našla nám to meč. Teďka top, please. Jdeme do první desítky. Ale Čech, takže... na Evropě 2. OK, doufám, že mi Čech moc nebude nadávat. Takže banuj. Teďka mi jde o to, koho půjdu. Možná máme full Čech tým, nejsem si jistý. Banu... Amumuho. Řekl jsem Amu... Pasadin, tak teďka už je mi tak nějak jedno, toho banu. Banu Blitzcranga a pak se ještě banu Lísina a vemu si... Nevím, koho se vemu, vůbec netuším. Ty kráso, netuším, jdu top, to vím, to nemám v plánu nikoho. Aha, půjdu Zeda. Jo, ne Zeda, ne, toho neumím. Půjdu Zaka. Takže si banu Chogata. Nebo Shena si banu, ne, banu si Chogata. Ne, toho nikdo nepikuje. Banu Shena. On Chogat je fakt strong, ale není moc pikovaný. Já za něj taky moc nehraju, když tak už jungler, to mě celkem baví za něj, ale to do prdel.
Kha'Zix. Proti tomu je dobrý Lee Sin, tak si můžu vzít Leeho. Jo, vemu si Leeho, to by šlo. To bych ho měl tak nějak rozníct na kopy, tak já se mrknu ještě kdo countruje toho. Čekaj, já nevím jaký z těch týpků našel ten šéf. OK, já si beru Leeho. Takhle předčasně a tady se chci kouknout, kdo ještě je dobrý proti Kha'Zixovi. Vím, že Lee Sin, Darius by nebyl špatný, ale já jsem zrovna Dariuse natočil, takže spíš toho Leeho. Kha'Zix zvyklý, Jace ne, nechám se Leeho. Dobrý, hej, top je můj, tak sorry man, máš mu. Sorry man, ale. Tak jo, necháme ho tady trochu vyvstekat. Ale je to hnusný, no. Kdyby si řekl třeba, prosím, nech mi to. Aha, jsem hnusný. Hele, Jace, což znamená, že jde mid. No tak. No, ježiš, Revenge Jungle, proboha, proč? Proč Revenge Jungle? Já vím, ale... Novinka z posledního vydání a dnes rovnou 10. místo Pink a Lily Allen True Love. Ani prosím. Zároveň můžu prozradit, že tento single se stal hitem tohoto vydání 27. týdne, tedy už teď zaměřte na náš web evropa2.cz z jednoho prostého důvodu. Můžete tuto píseň získat do vašeho chytrého telefonu anebo přehrávače zcela zdarma. Ježíš, ne, Fiddlestick support, prosím, ne. Vám umožníme skrz je to takový zajímavý, no, ale Fiddlestick support, Fiddlestick je OP, když je nafíděnej a ultinou bere jako prase, to jo, to neříkám, že ne. Všech těch písní, tak je téměř nekonečná. Je jich tam stovky tisíc a je z čeho vybírat, tak krom single True Love, ale například můžete stáhnout ale když je support, když nemá ani farmu, ani killy, tak je to hodně špatný. Vítr fouká, anebo odkaď vítr vlane, anebo jestli vůbec odněkaď fouká, tak si dáme místo 9. právě zmiňovanou příčku Naughty Boys and Smith. Potom 8. místo Khaled Salaví. Proč Fiddlestick support, proboha, proč? Samozřejmě, proč mám tady tuhle page? Proč? Kha'Zix jde mid. On si bere Branda proti Jsi VSK. OK, já si to ví. Diana jde jungle, nebo možná jde Kha'Zix jungle, no, ale ta Diana by byla chytřejší. Pro ně by to bylo lepší, kdyby Diana šla jungle. A mě mrzí, že nejsem proti Kha'Zixovi na midu, kdybych nehrál s tímhletím týpkem, tak mu napíšu, jestli by nešel top, ale proti tomu Jaceovi by to mělo taky celkem těžší. Tak jo, já si tady přepnu semka. A opět v popisku videa bude část Start Game, takže si to když tak překlikněte. Proč tam je dobrý. O ježiš, ten OP overlay. Ten je fakt božský. A chválně, koho mají v jungli? Kha'Zix se mají v jungli, OK, takže já jsem proti Jaceovi. Jace je prej na Leeho counter, což znamená, že
že to budu mít sakra těžký. Jako dá se to uhrát, to neříkám, že ne. Ale jestli to bude umět, tak mě bude dávat, a jelikož v jungli je ten Čech, který má Rivenu, a jako podle toho, co tam psali oba dva, jak ten Čech, co má Rivenu, tak ten Čech, co má Brenda, tak nevím, jako jestli to budou nějaký extra borci. Já se mrknu na Lowkinga, na to, no vlastně no, jo, tak se mrknu na toho týpka, co má Rivenu. Třeba Nick. No tak dělej, načti. O ježiš, ten pomalej internet, to je tak příšerná věc, to bych nepřál ani svýmu hlavnímu nepříteli, to jo. Tyjo, 250 winů má, je v Silver 4. 250 winů, tak tolik nemám ani náhodou. Možná jsem mu ten top měl nechat, vypadá to, že ho poslední dobou dává. Tenhle ten má 3 winy na nulu proher, což není nejlepší, ale jako není to vůbec špatný takhle. Hraje nejvíc týma, fajn ještě, že jsem mu to nenechal. Ty, kdo hrajou nejvíc týma, u těch nemám vůbec žádný respekt. Je v Silver 4, má 38 LPček, mám víc. OK, takže já jsem se nekoukal, kolik má vinu tam ten, ale on psal, že se zrovna dostal do promotionu, takže když teďka vyhrajeme, tak já se dostávám do promotionu do Silver 3 a ten týpek, co má Brenda, tak bude mít už první win do Silver 5. Tak hrajeme? Já jsem proti Jaceovi a já vám nevím, já si koupím armor. Obvykle si kupuju AD poťák, ale já vám nevím, já bych řekl, že... No, ale jo. Ty ale já vám fakt nevím, musím říct. Kde jsem? Já jsem nahoře, což znamená, že... Jo, kupuju AD poťák a když budu mít hodně velký štěstí, tak budu mít First Blood. Protože když jste červený a jste na topu a máte třeba takovýho čempiona, který je ze začátku fakt silnej, jako je třeba Kha'Zix, který má každý 3 vteřiny kvéčko, ještě k tomu pasivku, kterou dává nějaký bonusový damage, a prostě když ze začátku dáte fakt dost damage, což Lee Sin dá taky, tak si kupujte ten invent a běžte vždycky do tohohle baše, protože na 90, nebo je hodně velká pravděpodobnost, že jelikož Jace tady bude nejspíš půlovat, protože mají v jungli Kha'Zixe, tak půjde nejspíš tudy. A já se vemu takhle, Qčko, měl jsem si vzít možná Ečko, co dává víc damage? Ani nevím. 60 plus 21, což je 80 něco. Yeah. No, tímhle mu dám víc damage, ale tímhle bych ho slownul, no. Tak nevadí. Tak, až bude někde tady, tak zkusím se na ně přitáhnout. Vypadá to, že se mu tudy nechce. Yeah. Ach, to byl OP fail. Tak to je pro mě teďka hodně špatný, protože on udělal dobře, že to odešel. Nejspíš to čekal. Pak ještě k tomu jsem mysnul to Qčko a on do mě stihnul naší 2 basicy. OK, budu se tady nějak snažit o farmu. Má 2 úplně stejně jako já.
Tak. Lee Sina mám taky celkem rád jako čempiona, rád za něj hraju, je to... No, prdele, co myslím. Creepa. Je to za něj celkem funny. Co má? Má botu. To je dobrý, může se vyhýbat mým péčkům. A já mám lagy, tyjo, vůbec nechápu proč. Minulá hra byla fakt čistá, ta s tím Dariusem. Jsem měl úplně bez problémů. Se musím teďka držet vzadu, než dostanu trojku, což by mělo být každou chvíli. Jo. Takhle se aktivuju Potionku. On má taky trojku, teďka je to špatný, no, teďka mi možná dá i víc damage, jak já jen. A drží se vzadu a já mlázituje, dělá to fakt dobře. Tedy pojďme si sáhnout klidně i do svědomí, kdy naposledy jsme slyšeli kapelu Maroon 5, já si teda dokážu představit, ono je to přesně co, rok, nějaký counter. Vydali své poslední album s názvem Overexposed. Fajn, ten invent je fakt dobrý, já jsem vám to říkám a věřte tomu, hele, Kha'Zix je na midu. Což znamená, že mu chvíli potrvá, než sem dojde. A já si tady můžu ještě zabít tuhletu waveku. A zároveň méně času na kapelu a tak vlastně se to stalo i realitou, ale teď už kluci konečně vydali další single, který se jmenuje Love Somebody, pochází ze zmiňovaného... A jdu back. Koupím si nejspíš botu a Dorana k tomu nějaký ty vardy. To ušlo. Jak jsem říkal, Lee Sin ze začátku dá fakt hodně damage. V late game už zase tak silný není, no, je to tak, ale ze začátku je to hodně použitelný čempion a já přemýšlím o tom, že bych tu hudbu vypnul, protože mám to fakt slušně zasekaný teďka. A vám se určitě taky nelíbí koukat na video, který je hrozně zlagovaný. Co bude? Tak. Nebo ne, kašlu na to. Já hlavně nevím, jaký je to proces a teďka se mi to neodevře. OK. Kolikátku má Jace? To nevím, ale nejspíš si zrovna položil ward. Tak, má armor, což je fajn, protože to mi zas tak jako tolik nevadí. Kdyby byl díl větší AD, tak bych řekl, jakože kdyby hned skládal brutalitér, tak možná udělá i líp. Možná bych mohl mít ulti i dřív než on, tak zkusím si tady hodně rychle. Jo, budu mít ulti dřív než on, což znamená, že bych ho mohl zase klít do divenu. Tak. Fajn, to je úplně free poke pro mě. To je... Na Lee Sinovi to skvělý. Tak. Až dostanu ulti, tak by měl být mrtvej, protože... Když si dobře skočím na miniona, tak... bych měl být za vodou. Tak, mám ulti. Teďka potřebuju, aby si došel třeba pro tohohle creepa. Si dává bacha. Yeah. Ty lagy jsou příšerný. Ward. OK, teďka se mě napoukoval jako prase. A bojím se Kha'Zixe. Proč je report brand? Co se děje? Jak jsem ho mohl misnout? Jsem ho trefil, nelžete. Je 7 minuta, což znamená, že Kha'Zix si jde pro blue. Jo. Já bych mohl něco zkusit, ale nevím, jestli to stíhám. Ježišmarja. To si ze mě děláte legraci.
me! To je parchant, že se flashnul pryč. Udělal to dobře, no. A hlavně jsem čekal, že už... Já jsem tam šel a to blůčko tam ještě nebylo. A ono se spavnulo, až když jsem už byl skoro tam, že? Což znamená, že on do něj nešel takovou dobu. A jsem čekal, že už bude rovnou i napoukovaný. Tak to je pro mě hodně špatný, protože Jace teďka má i flash i ignite, já nemám nic. Nemám žádný potky, ale Jace nemá wardu. Jsem top Jace. No a než přejdeme na 7. místo, tak můžu prozradit, u koho už je 100% že nové album vydá. Je to zpěvačka Anastasia, která i navzdory tomu, že po druhé bojuje s rakovinou prsu, tak se rozhodla zahnat nějaký smutek a vůbec myšlenky a už je teď zalezla ve studiu, kdy nahrává své 5. studiové album. Dokonce má fotku na Twitteru. On má furt 7, on jeho má situuje, což znamená, že sice má zmraženou linku skoro úplně, ale... Rivena má slušně málo HP, right. Single začíná slovem popcorn, což vlastně ani nevím, jestli je dobře, špatně nebo průměrně. Prostě začíná tímto slovem a těšíme se na to. Co se týká našeho vývoje, tak 7. místo máme před sebou a jsem velice rád, že do první desítky se prokousal někdo, kdo zastupuje českou hudební scénu. Pojď. A to druhým týdnem od Moniky Bagárový. Sestoupil o jednu příčku níže, ale i tak. Tak fajn, teďka bych... Nejhorší, co takovýhle chvíli můžete napsat, je tohle. Když vám zbyde nějakých 20 HP, pak napíšete skill, to nejhorší, co můžete fakt udělat. Koupím si lifesteal, protože Lee Sin s lifestealem je cool. Nebo cool. Je silnej. A teďka přemýšlím, jestli, jo, koupím si armor. A počkám si ještě na jednu potionku. OK, kdo má dead? Můj duo parťák má dead. Ale je proti Dianě. Takže dá se to pochopit, ona se k němu strašně lehce dostane. Zase, když to za toho Brenda umí, tak by pro něj nemělo být nějaký větší problém ho stannout. Hele, ještě nepoložil wardu. Já mám taky 7 a on tam má nehoráznou armádu minionů, to mi vadí tak nějak jako jediný. Poprčic. Kík. Pojď minione, pojď, no tak. 5. Ne, jak mě mohl trefit? Ta varda by byla 100krát lepší, oprdele. Sakra. On si přede mě vlez ten Jace a já jsem ho nemohl kicknout, že jo. Já jsem měl kicknout toho Jace k turetě, to by bylo lepší, ale on by mě pak stejně vyndal tím svým čutnutím, že jo. Tak já mám turet dole, což je celkem smutný. Ale bohužel s tím nic neudělám, no. Kids. Tak fajn, teďka je to aspoň nějaká výzva, protože tohle vůbec nevím jak... Ten Brand dostává na prdele jako prase. Co? Dobrý, stihl jsem všechny. Musím říct, že vždycky, když v lolku potkám nějaký Čechy, tak pak moc ke konci hry radost nemám. Jako je fajn, že si můžeš pokecat česky, ale když nemáte full Čech tým, tak stejně je lepší bavit se anglicky, protože ten zbytek týmu vám nerozumí a dobře, Rivena. Good job.
Tak, já si tady sundám golema. Nebo golemy respektive. A Jace je zpátky na lajně a teďka už nejspíš bude mít... Pejčku má, pane bože, co to bildíš, chlapče? Co to bildíš? Tu vardu nemá v inventu, což znamená, že ji už má tady položenou. Evropa 2 Music Chart. S těma lagama se trefit, jo, tím kvéčkem, to je celkem těžké. Teď ještě k tomu má level navíc. A já jsem si hodil vardu až tam, takže... Aha. Pustý turet, no prdele. Jak je to možný? Pojďte miniony. Jak je možný, že jsem nikdy nečutnul 2? OK, na botu byl nějaký vyzařený teamfight, což je fajn. Já netuším, co v této situaci mám buildit, protože ty armor boty si koupím, protože jako toho Jace nedávám na 100%. Toho Jace nedávám prakticky vůbec. 1 versus 1 bych ho rozsekal, ale ten Kha'Zix nechodí špatný gangy. A je u mě úplně pořád. A vypadá to dobrý, ne? Se stíhá ten mid ještě. Tady pingnu. Kouknu se, jo, natáčím všechno, OK. Nechám si to tady pušnout ještě víc. Zajdu si zase na golemy, protože to jsou free XPčka a přitom ani nějak nemusím hrát agresivně, takže ten Kha'Zix mi pak zase takový dobrý gangy nezajde. Teďka bych si to zase ale neměl nechat dojít až k turetě, protože budou mít načtou další turetu. Hele, dobrý, chodí si tam celkem dobře ty naši, což je fajn znamení. Tak a už já mám basicovat. Tak jo, a teďka bych mohl zajít na ten mid, protože tam se něco děje, ale ty lagy jsou fakt hrozný, tyjo, to nenávidím prostě. Jako, nemám přímo lagy, ale nemám to ani trošku plynů. Ne. OK, já rychle běžím na bot, protože on to vypadá hodně bledě. OK, Kha'Zix si jako první vyvinul Void Spike, což je potom jeho updateu úplná kravina. On teďka už slovuje i normálně nevyevolovaným Včkem. Takže je to dobrý maximálně, když hrajete ten top a potřebujete hodně rychle napašovat lineu, a jinak je to už k ničemu prostě. Tak jo, já bych couvnul někam to pryč.
Jo, jsou stuny. Aha, takže jdou draka, to je fajn. Nebo nejdou? Pěkná ulti, hodně pěkná. A ty lagy. OK, teďka je můžeme pushnout. Nice. Ježíš, co to dělám, pane bože. OK, máme free turret. Ty lagy jsou hrozný, no a prostě v tom teamfightu už neudělám nic s těma lagama. Tak fajn, to vypadá... Zatím to vypadá dobře. Ale zase nevypadá to skvěle. Tak fajn, tak to Brand udělal boží. My máme pořád prakticky full HP, takže můžeme pushovat dál a dál a když oni nám budou chodit jeden po druhém, tak je to úplně v pohodě. Tak jo, teďka bychom už ale měli jít back, protože teď nám přijdou všichni. Vidím. Music Chart. No krása. Kdo by to byl, Tak, řekl, že to. chlapci pocházejí z Čech a proto je velkou ctí všem nám, kteří Tohle to pojednou vyšlápneme, aby nás to neznepokojovalo pak. Kluci jedou, budou a zároveň nebudou chybět na českých hradech, ať už to je Bezděs, Hradec nad Moravicí nebo Rožberg nad Vltavou, či vlastně nejbližší termín v sobotu 27. července vystoupí v Kuněticích na českých hradech, tak kdybyste měli chuť a čas, zastavte se, bude to stát za to a jakože kapela tam bude na místě, tak třeba dostaneme i nějaký. Tak a teďka potřebuju back, protože měl bych mít na, ano, mám na Bloodhister, pak si začnu skládat Last Whisper. Takže budu dávat damage jako prase, protože doma armor. Kha'Zix má malý armor, plus tady jeden malý. Nic. Armor. Nic. Fajn, tak ten armor penet je prostě hodně dobrý, no. Ne, ježíš, ještě, že jsem se nepřitáhl. No nic, než si řekneme, které největší tovky se nedostaly do nejúspěšnější 20, tak pouštím místo čtvrté. Tak mám tady Branda, což znamená, že ty miniony by měl zabít hodně rychle. Tak, přesně takhle jsem to myslel. No, jak mě mohl trefit? Mohla trefit. Já. Tak jo. Ale super, mám u toho ještě free assist. Ty kráso, ta by ho sundala i sama. Pěkně. Čau. Tak, přišli mi rodiče. OK, Rivena ho sundala sama. Celkem s klidem. Stejně jsem to nečekal, že dá takovýho damage, co má. O, tak ty mi tomu odpovídaj. Tak, ježíš, proč jsem si koupil další long sword. Já myslel, že ho ještě nemám, to je jedno. Do něčeho to narvu. Třeba pak do Frozen Mouth. OK, tady se nějak scházíme, což je jako... Tak, to je přesně ončí. Lázit! Nemysli na to, co bude pak. Žijeme tady a teď tak hned. Ruce nahoru za lepší drinky, za lepší party, za lepší svět. Jsem mrtvej. Ne.
Ty kráso. Kejtka to udělá pěkně, ne že ne, ale hodně velký štěstí měl. Za mě měli shutdown, takže já nehraju špatně. Tak fajn, nehraju nejhůř, řekněme to takhle. Ten Lanceward prodám. To je pravda, ta Rivena fakt, ty kráso, ty itemy, tak ta je za vodou. Kolik má? Má dobrou farmu, no, to... Na to, že jsem byl na topu, tak ale že jo, od 15. minuty jsme začali chodit do pořádných teamfightů, takže ono se to pak farmí hodně blbě, no. Tak Fallout Boy a jejich The Phoenix odešel při Ještě k tomu ty lagy, jo, to mě fakt štve, hrát. Takový počet hlasů a dostal se do té 20, což se z toho Brenda mají všichni respekt. Taky odešel Olam I Am In Love, a to po 2 týdnech, což bylo docela fanfar na to, že to v Belgii je letní hit a drží si jedničku v tamnější singlové hitparádě. Sean Paul, tento zabal ještě dřív, než se nám stačilo vůbec ukázat. Ten zazněl jako žhavá novinka se singlem Other Side of Love a absolutně odešel pryč. No a po 7 týdnech, což se zlehka dalo čekat, i když to je hodně relativní pojem, je single zkusíme nějaký triveně, ale nevím, jestli to vůbec stíháme. A vypadá to, že jo. Ona uskáče hodně. Ještě jedna kapela po 7 týdnech. A to bude kapela Paramore. Pojď sem. Single Still Into You. Jak jsem prozradil, tak zároveň můžu i můj kill. Říct, můj double kill. A jdeme pašnout. Loučíme se. Je to naposledy, co uslyšíte. Evropa 2 Music Chart. Ježiš. OK, to vypadá celkem dost dobře. Mám už po této hře mám hot strike, možná už mám z takových 5 vinů. Nejsem si jistý teďka. OK, je tady Kha'Zix a Taric, jsou prakticky nejslabší. Tak, vezmeme si rovnou inhibitor. Já musím back. Tak to bylo OP, to neříkejte, že ne. Tak to bylo hodně OP. OK, teďka co budu skládat dál? Budu skládat, co mají? Prakticky samý armor, budu skládat tohodle. Blbečka. Skončit nevím, ale za okolo 26 minut, tak zas tak dlouho ten zápas netrvá. Zatím to zvládáme, to je hlavní. Ježíš, jsem se zrovna nakoukala, mysnul jsem k Éčku. Ne. Shit. Good job. For this. Kisser, please. Fajn, koupím si velký armor. A teďka potřebuji Giant Belt. Tak bože, jsme celkem za vodou. Teďka stačí jeden dobrý teamfight a můžeme to už ednout. 10-2-4, dobrá hra. V tom videu, jak jsem natáčel toho Dariusa, ale bylo to bez auda, tak jsem
říkal, že bych mohl udělat něco, že bych u videí psal nějaký hodnocení. Jestli se někdo koukáte na, nebo jestli někdo odebíráte kanál Fizz Merchant, tak víte, že tam nahrávají videjka všichni známí, nebo známí populární League of Legends playeři. A za každým videjkem je napsaný, nebo za každým ne, když mají povedenou hru, tak je tam napsaný Beast, Boss, Maniak, anebo God Mod. A to má znamenat něco jako rozmezí killů, třeba 9 killů a víc, tak je Beast, 14 a víc je Boss a 19 a víc je Maniak. God Mod to je, když máte 0 detu. A přemýšlel jsem, že bych mohl zavíst něco podobného. Nechtěl bych mít úplně to samý, ale něco podobného by nebylo špatný, protože takovýhle povedený hry, proč ne, že? Třeba teďka bych byl Beast. 8. patří k Haledovi a Selaví. 7. místo Monika Pilaky jsou hrozný, to je to jediný, co mi na této hře nelíbí. Na 5. We on the Moon, The Ocean Sky. OK, Rivena, ještě Purple Bitch. Čo? Jaký problém? Kdo může být vlastně na místě druhé? Takže, Mě zajímalo, koho se potřebujeme tuhletu. Já bych tam tipnul třeba ten nový single Na dlani. Není vůbec špatný. Blbej minion. Klidně bych mu dal takový počet hlasů. Tak dobrý, Flash pryč. Druhý místo měli. To je fajn. Jestli se mnou souhlasíte, tak já to můžu potvrdit. Celkem dobrý item na Lísina je tohle je prostě OP Lee, to je prostě OP Lee. Ten, kdo tomuhle videjku nedá like, tak u mě skončil prostě, protože dneska se mi fakt daří. My jsme nezničili ten turret, jo, dobrý. Back. Potočit. Ach jo. Protože jako ty kombička, co tady hážu, ty jsou božský. Jako tyhle ty dvě aktičky na tutu, tak musíte uznat, na tu Caitlinu, tak musíte uznat, že byly fakt hodně pěkný. Až na to, jak misu ty kvéčka. To je zase celkem hodně trapný, no. Dá se mi, že u nich už dokonce někdo i ávkuje. Protože jsou všichni naživu. Ne, nikdo neávkuje. Jejda, co se tady děje? Čo to bylo? Back. Měli bychom jít fakt back, ale... Já nechci... Ne! To snad není možný, já jsem ale kus blbečka. Ne! Vždyť jsem prošel vedle. Jak jsem mohl šlápnout do té pasti, proboha? Tak to mozek nepobere. My jsme měli jít pryč už dávno, no, ale ten turret byl... Relax. Ale ten turret byl lákavej, no. Teď já jsem šel vedle té pastičky, to je přesně ta neplynulá hráce, jo. Ty krása, OP. Kolik jich tam pobylo? Dobrý, GG. Riven. Když jsem jí stýlnul top, tak proč to nenapsat, že jo? Ují. Tak fajn. Rivenka byla celkem dobrá. V tom teamfightu, uvozovky teamfightu nám chyběla, takže jsme všichni pochcípali. Ale to nevadí, protože ona tam přišla, zabila si Kazixe, pushnula turret a Jace proti něm mohl vůbec nic dělat. Yeah, you have qualified for series update. For a series. Což znamená, že jsem v promotion. Teď potřebuju vyhrát aspoň 2 hry, 2 ze 3 her a budu v Silver 3, což strašně moc chci.
Takže tady vidíte můj rap, bla. To byl kdo? Vládne světem i dnešním 27. vydání Music Chart. Já nevím, jestli je to Čák, Doufám, spíš že ne, jste že? absolutně Takže se ani přidávat nebudu. naplí jako kšandy na místo první. To vám řeknu už za malý Honor. okamžik. Dovolte mi, abych se taky s váma rozloučil. Vzhledem k tomu, že tady máme 20. hodinu, tak je nejvyšší čas, abych vám oznámil, že Třeba něco mi hlasovací dají. přístroje Takže, na našem webu Evropa2.cz řekl bych, že tahle ta hra byla fakt dost jsou vám k povedená. dispozici. Skóre mám Nezapomeňte, že fakt ještě první božský, místo musím máme před říct. sebou. A třeba ty i dvě to ovlivní akcičky váš názor na tu hlasování, Caitlinu, ty byly které fakt taky hlasování božský, bude to až musíte do uznat úterního jako. poledne. No a co se Takže týká děkuji vám za dnešního vývoje, tak sklídnutí, díky moc za váš doufám, poslech, že se vám za videjko vaše líbilo. drahocenné uši, které Jestli se poslouchali. vám líbilo, tak Budu zanechte velice rád, like, když budete nějaký poslouchat i komentík druhé nebo vydání, odběr. v prázdninách, Strašně který moc mě to 28. podpoří a týden, budu který fakt rád. přichází do premiéry ve A čtvrtek 18 hodin. budu se na No vás a těšit jestli u se vám dalších natolik líbilo epizod. dnešní vydání, tak se Road to